Některý turisti, co jezdí do Prahy, tak tady občas i natočí nějaký video, takovýho skoro bych řekl průvodce, ale občas natočí úplnou blbinu a já se na takovýhle věci s radostí koukám. A jednou jsme vám takovou věci i ukázali. Pamatujete si tuhle tu TikTokerku, která si dávala tradiční pražskou pizzu? Trying pizza in Prague for the first time. That's right, they fry the pizza dough inside of this so much oil. I realized that they don't slice their pizza and yummy and soft. Tak právě po takových věcech dneska půjdeme, protože moje oblíbená věc, kterou rád dělám, je, že na YouTube hledám guidy, průvodce, který přijedou do Prahy a jsou to cizinci a o Praze něco říkají a občas se šeredně mílej v tom, co říkám. V žádném případě tohle není nějaký hate nebo roast, jsou to spíš zajímavosti, které se v těch videích skrývají. A první video je od strašně sympatického chlápka, který se jmenuje Anton, respektive tak se jmenuje jeho kanál. Thank you. Jak jsem řekl, Anton je velký sympaťák, se svojí ženou si zajde do kavárny Slávě, aby se dal něco dobrýho, ukáže nám knedlík, no a následně vyrazí na Karlův most. A tady to začíná být zajímavý. This bridge dates back to 1357. It's again got loads of history with it. They chucked Charles off here because he didn't agree with some religious stuff that was going on at the time. Ten most je hlavně zajímavý tím, že jsme z něj schodili Karla IV., protože nesouhlasil s nějakýma náboženskýma věcma. Pokračujeme. Threw him in the river and that was the end of that. Prostě ho hodili do řeky a to byl konec. But they named the bridge after him. A pojmenovali po něm ten most. Ještě teda taky univerzita a takovýhle věci, ale pokračujeme. And there he is. There's Charles. A tady ho máme, Karla v plné své kráse. Akorát vy asi víte, že to není Karel, ale je to svatý Jan Nepomucký. A tenhle ten turista, tenhle ten pán, co natočil tohle video, si tyhle ty dva příběhy spojil dohromady. To znamená, spojil příběh svatého Jana Nepomuckého, který skutečně byl schozený z Karlova mostu, a společně s Karlem IV., který nebyl schozený z mostu, což asi víte. A mě to strašně pobavilo. A to není jediná věc, kterou v tomhle tom videu trošku popletu. But everybody just scrubs on it now. They just draw over what was originally there. I don't quite get it. Jednu z věcí, kterou pochopil správně tenhle ten průvodce, je Lennonova zeď, protože říká, že ji nechápe. Souhlasím. V další části si půjčí lime koloběžky a vy určitě znáte a víte moji absolutní nenávist těmhle s těm zeleným světům, který se válejí všude po Praze. Já je fakt bytostně nenávidím. Ale když vidím, jaký úsměv vyčarují na tváři tohle z toho chlápka, tak vlastně to chápu. Má fakt radost. Now from here we're going to head over to the Powder Tower. Now this was a Gothic tower that was used for storing gunpowder back in the day. On říká, že jdou k Powder Gate a ukáže tam jindřišskou věž. Ale na záběru je pak Powder Gate. On si tam jako splet, no. Nevím, jestli to vůbec říkat. Ty už to točíš. No tak to tam je. Ale chápu, věž jako věž. 5 minutes on the scooter down to the river. We've got the dancing house. Hello, yeah. We've got our little lime scooters. These are brilliant. Nejlepší. A teď jsme se vydali k tančícímu domu. A v následujícím záběru tyhle lime koloběžky jsou prostě nejlepší. Já si myslím, že my těm turistům fakt nerozumíme, kámo. My to děláme celý špatně. These are brilliant. Kámo, ten týpek má největší radost. Já chci být takovýhle turista. Hele, jako ukázal ho krátce ten tančící dům. A hlavně to bylo o té koloběžce. TV Tower. And it's short, it's only took us half hour to ride here on his zipper little scooter. To je skvělý. Přijeli jsme k Žižkovskému vysílači a byli jsme tady co by dup na těchhle z těch skvělých skútrech. Čověče, jestli to je skrytý product placement na ty koloběžky? Nemyslím. Dobrý, teď si dá pivní lázně, to asi jako komentovat a kritizovat nemůžu, protože jsem si je nikdy nedal. In the middle of the bridge you've got the island, Beaver Island. Tohle je nejlepší. Pokud je něco, co turisti v Praze milujou, tak jsou to nutrie. Turisti si myslí, že to je ve skutečnosti bobr a tenhle ten turista lomeno průvodce si myslí, že ostrov, na který právě přišel, aby se podíval na nutrie, o kterých si myslí, že to jsou bobři, tak ten ostrov přejmenoval na Beaver Island, bobří ostrov. What a cracking place this is. To je skvělý. Já toho týpka žeru. Hello, mate. Tohle je strašně roztomilá pasáž a je to důkaz toho, že pokud si myslíte, že turisté jezdí do Prahy, aby viděli Astronomical Clock, the Prague Castle nebo Charles Bridge, tak ne. Beaver Island je absolutní hit. Znova chci zdůraznit, že v žádném případě nechci, aby tohle působilo jako, že to hejtuju nebo že si z toho dělám srandu. Naopak, třeba tenhle pán tam objevuje plno míst, který já jsem neznal, takže například tahle ta pizzerie, která vypadá, že je ve Vladislavce, bychom někdy mohli Honzíku zčeknout, vypadá moc pěkně. We need some traditional strapizzi. Tak.
promiň. Pán si teď jde dát traditional strapitsky. Vám to ještě jednou vám to pustím. We need some traditional strapitsky. Co si jde dát? Jde si dát traditional strapitsky. Strapačky? Ty nejsou přece tradiční. Něco jiného je v Praze tradičního. Ano, strapicí, nebo strapický, nebo strapický, je prosím vás staropražský trdelník. We need some traditional strapicí. Let's go down and grab one of these. Oh my word, what a choice. Proč si pán myslí, že se trdelník jmenuje strapický, staropražský? No, protože to je na tom vchodu napsáno. Tradiční staropražské, z čehož usuzuje, že ten název je staropražské. A jestli se mu za to smějete, tak se mu rozhodně nesmějte, protože já jsem třeba xkrát zažil, že mi někdo popisoval lokaci v Praze a já jsem volal s holkou a říkám, kde seš? A říká, no jsem v kavárně. A já říkám, a jak se ta kavárna jmenuje? A ona říká, Vyprodej. A říkám, jak? Výprodej, a pak mi vyfotila ten nápis a byl tam nápis Výprodej, protože ta kavárna byla oblepená cedulema Výprodej. A ona si myslela, že se tak jmenuje. Tak to byl průvodce Anton, což samozřejmě není jediný cizinec, který by natáčel video a zároveň byl v Praze a publikoval to na internetu. A ty další, který si pustíme, jsou lidi, kteří šli po budžetu, to znamená, aby jejich výlet v Praze byl levnej. Tak se pojďme podívat, jak utratili 4000 korun za jeden den. Michel a Alex mají skvělý kanál, který se jmenuje Be Uncharted a byli taky nedávno na výletě v Praze. Jejich hlavním cílem bylo zjistit, jestli je Praha stále levnou destinací. A začínáme, hádejte kde? No a Beaver Island, což vy už víte, co je. Omlouvám se, že přeruším váš oblíbený pořad Kluci z Prahy, ale máme tady rozbité zprávy, takzvané breaking news. A to přímo odsud z Bobřího ostrova. A nejen bobři, kteří se zde pohybují, ale nově také žraloci. A to konkrétně Surfshark VPN, což je partner našeho dnešního videa. Služba, která vám umožní virtuálně umístit váš počítač kamkoliv na světě. Počkejte, možná si říkáte, že to chápete, že už jste to viděli, ale ne, není to tak. Představte si, že se třeba chcete podívat na Bobří ostrov zrovna ne, ale na nějakou jinou místo, třeba na nějakou horu, třeba na Kavčí hory. Ale jste zrovna v nějaký zemi, ze které se nemůžete podívat na Kavčí hory. Takže díky Surfshark VPN se můžete přemístit do jiný země, ze které se můžete podívat, ať už na Bobří ostrov nebo Kavčí hory. Doufám, že to chápete. Pokud ne, klikněte na odkaz pod videem, který vás dovede na Surfshark a díky nám, díky kódu Kluci z Prahy získáte 3 měsíce zadara a 83% slevu. Tak to byly rozbité zprávy, breaking news z Bobřího ostrova a teď zpátky do našeho videa, kde budeme dál mluvit o bobrech. We're gonna track it all, but first, beaver. This is free. Free beavers. A ano, bobři, který nejsou bobři, ale jsou to nutrie, jsou tam zadarmo. Wow, víš, čeho jsem si všiml až teď? Že to jejich video se jmenuje Is Prague Cheap or Expensive? A pod tím mají Our Honest Prague Travel Guide. Tak jsem si myslel, že na ně budu milej a budu na ně přísnej. Tak jestli chcete Prague on a budget, tak rozhodně nechoďte do Smetaňáku, protože ten je podle mě drahý. Jste měli jít do Liberských Lahůdek si dát housku a vlašák. Mám vždycky rád, když travel blogeři nebo blogerky mají zpomalený záběr, jak házejí vlasama, ale nutri ve zpomaleném záběru, to jsem ještě neviděl. A view of I think the castle bridge. That's not right. I'll put it up on the screen. The famous bridge that's across from Prague Castle. Alex se poprvé ukázal před kamerou a váhal o tom, jak se jmenuje Karlův most, jestli to náhodou není Hradní most. Nakonec dal správný název do titulku. A hodně turistů s tím má problém, jak se ve skutečnosti jmenuje Karlův most, tak já bych je na to moc netrápil a shodl bych se na tom, že když budou říkat jenom most, tak my budeme vědět, o jakém mluví. Je těžký si pamatovat, po kom se ten most jmenuje, ale když budou vědět, že Karla IV. Schodili dolů, tak... Nutrie ve zpomaleném záběru i s holubama. Si představuju tu poradu na tom pražském magistrátu, jak říkají. Loňský rok přijelo do Prahy 10 milionů turistů. Obdivovat Orloj. Ne, Nutrie. Ty, on chtěl schodit z mostu, jak jsme schodili dávno Karla IV., který nechtěl souhlasit s nějakýma náboženskýma věcma. Alexi, leave Michelle alone. Michel s Alexem se následně vydávají po schodech nahoru na Pražský hrad. Dozvídáme se, že hrad je největší, že tam je plno zahrad a taky. Yeah, so the reason why the line is so long is because getting into the castle is actually free. Tady bych asi Alexe s Michel upravil, protože fronta není dlouhá, protože je vstup zdarma, ale je dlouhá, protože jsou tam bezpečnostní kontroly. You can see like a good portion of the castle without paying anything at all. A tohle správně říká Michel, většinu hradního komplexu můžete vidět zdarma. A
pokud byste se chtěli vyhnout takovýhle frontě, tak je vždycky jenom dopoledne. Ale až vy tam budete, tak už tam žádný bezpečnostní kontroly určitě nebudou. It's pretty. Also, there's a cool Starbucks over there. Also, there's a cool Starbucks over there. A má pravdu, tenhle ten Starbucks, který je u Hradčanského náměstí, je mezi turistama velice populární, protože cizinci si Starbucks většinou představují nějak takhle. Takže když přijdete do tohohle Starbucksu, tak to je velký rozdíl. Není Starbucks jako Starbucks. Chceme si Prahu užít na budžetu, takže si jdeme dát ten nejdražší trdelník, což je podle mě ten košer v židovský čtvrti. Jo, strefili jste to. We did it. We got the thing. We did it. We got the thing. Přemýšlím, co je tak jako nejjednodušší věc, kterou v Praze můžeš udělat. Narazit do nějakého trdelníku. A turtleneck. Trdelník už stojí 160. Inflace. So ours is stuffed with bananas and whipped cream. And Nutella. A Nutella, yeah, there's Nutella. A ta nejlepší věc na staropražském tradičním trdelníku je Nutella. Zase bych chtěl dodat, aby to nevypadalo, že si z těch lidí dám srandu, nebo že je nějakým způsobem hejtím. V žádném případě naopak dávají skvělý rady jiným turistům, že Praha je malá, že se po ní dá chodit krásně, že máme tramvaje, že lístek stojí 30 korun, na celý den, že stojí 120 a tak dále, takže dávají plno skvělých faktických informací, které jsou dobrý. So it's also very affordable. Not bad. But walking's cheaper. Tramvaj na den stojí 120, ale chůze je zdarma. That's pretty. Michel na Staromáku obdivuje orloj, tak kdyby ještě věděla, že naproti je krásný Starbucks, což nemyslím ironicky, ze kterého je krásný výhled na ten orloj, tak ji tam příště musím vzít. No jo, Sex Museum, kamaráde, je to tam. Prague actually has a ton of free museums that we didn't take advantage of on this trip, so that may be something you want to check out. Další tip, který se tady dozvíme, je, že Praha má plno muzeí, což je pravda, a plno z nich je zdarma, což je taky pravda. And the communism museum's free. Yeah. Tady je výborný moment, kdy Alex zpoza kamery řekne, no a taky muzeum komunismu je zdarma. A tak není, my jsme tam teda nikdy nebyli, stojí to přes 300, ale pokud Alex mluví o tom, že zažil něco jako z dob komunismu v centru Prahy a bylo to zdarma, tak to určitě možný je. Akorát nevím, o jakém zážitku mluví. Tady je skvělý moment, že zavítali do krčmy, do tradiční restaurace, potkali se s jinýma vlogerama nebo youtuberama a slečna říká, dal jsem si ten smažený sejra, a teda opravdu nevím, co to je za sejra, tak se 100% jistotou bych řekl, že to je Iron 20, protože to smažíme nejradši. Traditional Czech. Traditional, yeah. I've been looking for this all day. Následuje další tradiční česká věc, kterou je medovník, a my jsme se o tom s Honzíkem částečně bavili, jestli medovník skutečně má české kořeny, jestli to náhodou není trdelník na druhé pozici, tak si taky tím nejsme úplně jistý, ale jako je všude. That's all for now. We're going to be in Bratislava tomorrow. Myslím, že suma sumárum ty videa byly skvělý, byly zajímavý a to, že tam je pár chybek, je spíš i nějaká zpětná vazba pro nás o tom, jak my mluvíme o Praze, jak ji ukazujeme turistům a hlavně pro nás je vždycky nejdůležitější vidět to, jak nás vidí svět. Napište nám vy do diskuze, jestli chcete vidět víc bobrů na Bobřím ostrově a jestli chcete znát příběh Karla IV., kterýho jsme schodili z mostu, anebo jestli máme dál ukazovat to, co ukazujeme. A dejte nám možná tip, pokud jste něco podobného někdy viděli nebo zaslechli. Vím, že se vypráví plno historek o tom, co si různě turisti o Praze a o České republice říkají. Jsme byli my, kluci z Prahy, z parádního studia, který nám dneska půjčili skauti, protože venku prší. Takže díky za to a vidíme se zase za týden. Ano. Tentokrát nevynecháme české slovíčko, anglické slovíčko na závěr. České slovíčko je nepřesný, jak se to řekne anglicky, tak to je inaccurate. Inaccurate je něco nepřesného. He was inaccurate. On byl nepřesný v té informaci.